Dobrý den z Hradce Králové. Dovolte mi, abych vás pozval na mezinárodní prodejní výstavu nožů a chladných zbraní na Hradecký nůž. Tato výstava se koná 8. prosince 2024 v historické budově Hradeckého Adalbertina. Začíná v 9 hodin a končí 17 hodin. Na této výstavě uvidíte ty nejlepších nožířů nejen České republiky, ale i Slovenska, Polska, Ukrajiny, Arménie, Gruzie a nově i z Litvy. Pamatujte, čekají nás Vánoce. Tudíž můžete zde zakoupit úžasný dárek, který potěší nejen vás, ale i vaše blízké. Pamatujte si na to. Přijďte nás podpořit, budeme strašně rádi. Jeden z vás, který bude hlasovat v soutěži o nejlepší nůž, dostane úžasný dárek. Určitě vás potěší. Takže přijďte, podpořte nás a získáte úžasný zážitek. Vřele doporučuji.